tak se pěkně vydejcháme. No, s úsměvem jde všechno líp, rej. To je jo, ty jsi to vyšla, jo, jsi dobrá. Já dobrý kondici, nebo? Já taky a mě nikdo neodtěl. Je, vy jste taky vyšel. Taky jsem vyšel. No super, Emčo, ty ho táhneš, jo? Oni, no, je to kráda. Hodné. Dáme si sedni ke Kenťasovi. Někde tady máme dítě ještě. Dítě tady máme někde. Já nevím, proč to zase to. To je vydechaný, no. Ne, proč to mám rozmazaný? Kde máme dítě? Tamhle. Faninko, Fani, Fančo. Ančo, šetři si rožky, ještě je budeš potřebovat. Fanny. Vydejchat.